na dnešní debatě. Podle počtu účastníků to vypadá, že to téma, které bude dnes odpoledne diskutováno, je nejenom zajímavé, ale pořád ještě asi velmi důležité. Jednak chci přivítat naše řečníky a poděkovat jim, že si našli čas. Pro naše cizí účastníky jenom chci zmínit, že mohou si přepnout na kanál číslo 6 a tam by měl být vše v anglickém jazyce. And for those not speaking Czech, just switch to channel 6 and you should be getting the English translation. Ještě jednou vám chci poděkovat a předávám slovo panu Macháčkovi. Dobrý den, já vás tady také vítám taktéž jménem obou institucí zaostřeno i knihovny Václava Havla. Na úvod vítám teda samozřejmě všechny panelisty, budu je představovat, jakým postupně budu dávat slovo. A jenom na úvod několik vět o těch nejdůležitějších tématech. Máme tady poprvé v historii nově přímo nebo lidovým hlasováním, ne přímo, až tak docela lidovým hlasováním zvoleného prezidenta. Leckdo se domnívá, že některé jeho kroky, jak se dalo předpokládat, nás už začínají posouvat k jakémusi poloprezidentskému systému. V otázkách diplomacie a zahraniční politiky se to možná rýsuje velmi zřetelně ohledně právě jistých sporů o tom, kdo bude rozhodovat o tom, kdo se má kde stát velvyslancem, což je to téma, které média samozřejmě zajímá logicky nejvíc. Ale důležitá je i otázka, jaké dopady mají ty, vlastně jak si zdá se, nevyjasněné kompetence a nevyjasněné pravomoci prezidenta a ministerstva zahraničí na českou zahraniční politiku jako takovou a na obraz České republiky, jak je vnímána ve světě. Otázka ovšem je, o čemž budeme právě diskutovat, jestli ty kompetence jsou opravdu tak nevyjasněné, když donedávna fungovaly velmi dobře a dalo by se říci, že aspoň ohledně toho, nebo standardně řekl, ohledně toho jmenování velvyslanců, ty kompetence vyjasněné byly. Na druhou stranu zase v jiných oblastech, což se týká třeba evropské orientace vlády a jiného názoru, který měl minulý prezident, tam třeba lze očekávat, že možná ty třecí plochy nebudou tak ostré jako v těch otázkách personální politiky. Zmíníme se i o tom, co vlastně v ústavě stojí, přestože tady máme víc znalců těchto pasáží ústavy i ústavy jako celku, tak se já jako moderátor těším, že oba budou, nebo že uslyšíme úplně protichůdné názory, jak to tak bývá. A samozřejmě další otázka se týká vlastně nejenom těchto věcí jako diplomatických, ale vůbec, jestli prezident, který není z výkonu své funkce odpovědný, může vlastně si počínat nějakým způsobem vykládat si zahraniční politiku po svém a bez, jak říkat jaksi médiím názor bez toho, že by ho předem konzultoval. Tak tolik těch, každému je jasné, proč tady jsme, tak já bych na úvod požádal o úvodní slovo Petra Druláka z ústavu, ředitele Ústavu mezinárodních vztahů, kterého bych poprosil o takový pětiminutový vstup, který by nám uvodil určitý mezinárodní kontext. Je to, co se v České republice v tuto chvíli děje, je to skutečně věc nějaká unikátní, je to nebývalá ostuda pro Českou republiku v evropském kontextu, nebo je to dění v podstatě běžné, ke kterému čas od času i ve vyspělých demokraciích dochází. A je
to zase vůbec divit, že k tomu dochází, když jsme nějakým způsobem změnili poměrně radikálním způsobem ústavu. Tak, anebo není typicky česká pouze ta přílišná medializace, že ty spory jsou úplně běžné ve světě a v čem se my Češi lišíme, že jak si to obě strany si to nechali utíct prostě do médií a hádají se, dohadují se přes média? Pan Drulák. Děkuju. Já bych tedy začal, já se přece jenom dotknu i trochu té české situace a pozastavil bych se u toho, jak jste naznačil, u té dichotomie mezi běžným a mimořádným. Co je tedy běžné a co je mimořádné? A myslím si, že řada rysů v tom dnešním sporu mezi prezidentem na jedné straně a vládou či ministerstvem zahraničí na druhé straně je vlastně něco, co patří do českého politického systému. A není to vůbec nic nového. Vlastně každý ministr zahraničí, každý prezident byli v určitém napětí. Platí to pro prezidenta Havla a mistra zahraničí Žilince, vlastně, kterého tady máme a který třeba o tom bude mluvit. Platí to pro Václava Klauze a Cyrila Svobodu. Prostě bylo tam napětí, byly tam střety. A samozřejmě těžko by mělo někoho překvapit, že to bude platit prostě pro prezidenta Zemana a ministra Schwarzenberga. To znamená to, že je tu napětí mezi prezidentem a ministerstvem zahraničí a často ještě svoji vlastní roli hraje premiér. To je něco, co patří k české zahraniční politice. A je to něco, co dlouhodobě je problém české zahraniční politiky. Můžeme říci, že to i českou zahraniční politiku často znevěrohodňuje, kdy vlastně, a to bylo často případ za předchozího prezidenta, kdy předchozí prezident hlásal v otázkách evropské integrace a v řadě jiných zahraničně politických otázek názory, které prostě nebyly v souladu s názory vlády. Takže my to napětí můžeme odlišovat jednak na úrovni koncepční a jednak na úrovni personální. To znamená, řekl bych, že ty předchozí vlády ve vztahu k Václavu Klausovi měly často velmi zásadní koncepční problém. Ty personální problémy tam samozřejmě byly taky. Kolem jmenování velvyslanců. Opět to není něco nového. Prostě to napětí, že kdo má být velvyslancem, kdo nemá být, kdo je přijatelný pro prezidenta, kdo není, to není nová otázka v české zahraniční politice. Přesto, takže to bych řekl, že je stále ještě běžné. Přesto ta současná situace má v sobě i prvky, které jsou nové, které ji činí trochu mimořádnou. A ten první prvek je, že je to svým způsobem tak trochu pokračování prezidentské kampaně. My jsme nikdy předtím neměli prezidentskou kampaň, protože prezident nebyl přímo volen. Teď jsme prezidentskou kampaň měli a dva hlavní protagonisté posledního kola prezidentské kampaně byli Miloš Zeman a Karel Schwarzenberg. A to napětí z prezidentské kampaně se vlastně přenáší teďkon mezi dvě instituce, které tyto dvě osoby reprezentují. A navíc, a to je možná další věc, která je kontroverzní a která je mimořádná, jedna z těch osob, o níž jde při jmenování velvyslanců, Livie Klausová, byla aktivní účastnicí té prezidentské kampaně. Zase na straně Miloše Zemana proti Karlu Schwarzenbergovi a její působení bylo hodnoceno řadou lidí, včetně Karla Schwarzenberga, jako poměrně kontroverzní. No, takže to jsou prostě momenty, které tuto situaci, v tom je ta situace trochu nová, trochu mimořádná. Mimořádná je samozřejmě i ta veřejná pozornost, ale to je dáno tím profilem. To je dáno profilem jednak... myslím si, že především profilem paní Klausové, jo, že jde o paní Klausovou. To je prostě opět něco, co zvyšuje zájem veřejnosti, zájem médií o celou tu situaci. Takže já si nemyslím, jako, že to je něco mimořádného, bezprecedentního, ale je to spor, který vlastně patří už 20 let do české zahraniční politiky. Teďkon získal trochu novou podobu, zatím nemá podporu koncepčního, tak jak jsme ho zažívali dříve, tak jak jsme ho zažívali za těch předchozích prezidentů, protože koncepční spory byly samozřejmě i mezi Havlem a Klausovými vládami a dalšími, takže z tohohle hlediska je tu kontinuita, jsou tu ty nové prvky, o nich jsem mluvil. Když se podíváme do zahraničí, já bych neřekl, že zrovna tato situace je nějaká česká mimořádná ostuda. Nemyslím si. Nebo samozřejmě otázka, kde máme každý ten práh nebo to měřítko. Já myslím, že řada věcí, které poškozují dobré jméno České republiky ve světě, tohle možná nějakým způsobem pronikne do těch zpráv, ale není to nic zásadního.
Mnohem větším problémem, podle mého názoru, z hlediska dobrého jména České republiky, je třeba to, že teďkon čeští manažeři stojí před soudem ve Švýcarsku, protože česká justice nebyla schopna je vlastně sama se s nimi vypořádat, policie a justice. To si myslím, že jsou věci, které vážněji poškozují jméno České republiky. Takže z tohohle hlediska je to něco, co bych z hlediska české pozice ve světě považoval spíše za marginální. Když se podíváme na otázku sporů o velvyslance, tak všude ve světě, kde existuje nějaká sdílená pravomoc v této otázce, tak samozřejmě se vyskytují podobné spory. Ve Spojených státech je to nastaveno jinak, tam to samozřejmě není spor prezident a ministr zahraničí, protože prezident ministra zahraničí jmenuje. Na druhou stranu ve Spojených státech je to Senát, kdo musí schválit každého velvyslance. A my z vlastní zkušenosti velmi dobře víme, jak je ten proces komplikovaný. A že když jsem vlastně přišel Norman Eisen, když nastoupil Norman Eisen, tak vlastně neměl plný mandát. Byl vlastně jmenován ve chvíli, kdy senát nebyl ve funkci, takže prezident ho mohl jakoby na rok jmenovat. A až teprve po tom roce Eisen musel zpátky do Washingtonu a tam získal plný mandát. Takže tam bylo přetahování, přetahování o velvyslance, které může i paralyzovat americkou diplomacii čas od času. To se stává, když byl předsedou senátního výboru Jesse Helms, tak to byl docela zásadní problém v 90. letech pro americkou diplomacii. Zrovna tak může být dnes problém pro českou diplomacii určitá paralýza, která by spočívala v Zemanově vetu. A samozřejmě v těch státech, kde je podobná role prezidenta jako je v té České republice, tak zažíváme podobné spory taky. To, co je zajímavé, je kontext prezidentské kampaně, toho, že ti dva byli kandidáti a to, že jednou do toho sporu také patří Livie Klausová. To si myslím, že je jako na tom zajímavý. Ale z hlediska analytického to zas taková bomba není. Děkuji za pozornost. Děkuji panu Drulákovi. Já bych teďka požádal o slovo Jana Kudrnu zase asi na 5 minut. U některých panelistů řekl dopředu, proč jsme si pozvali právě je. U Jana Kudrny je ten důvod, že krom toho, že je ústavní právník a znalec ústavy, tak se k věci i vyjádřil ve svých článcích, konkrétně v jednom blogu, jestli se nemýlím, kde řekl, že bohužel, on si to teda nevymyslel, že budeme mít přímou volbu prezidenta se silnějším mandátem, ale že v tom, jak prezident Zeman v těchto sporech postupuje, že se podle jeho výkladu chová podle ústavy a že mu to ústava umožňuje. Takže pane Kudrno. Děkuji za pozvání a za slovo. Takže já se zaměřím asi na ústavní postavení prezidenta republiky, zřejmě asi hodně ve jmenování velvyslanců a potom vůbec v koncepci zahraniční politiky. Tady už zaznělo od pana doktora Druláka to, že nejsme v kvalitativně nové situaci. Během posledních týdnů, kdy vlastně běží ten spor, týká se, řekl bych asi fakticky jednoho velvyslaneckého místa, tak jak je to tedy podáváno na veřejnost. Osobně si myslím, že tam zřejmě budou ve hře daleko důležitější posty někde v jiných místech, ale to možná bude ta hlavní hra. Ale to, co vidíme, jde o jedno velvyslanecké místo. To není nic nového. Zaznívalo v našich médiích to, že tady je určitá ústavní zvyklost, že ta ústavní zvyklost je nyní porušována. Je uvědomit, že pokud existuje něco jako ústavní zvyklost, jako pramen třeba ústavního práva, v tom případě ta ústavní zvyklost je naopak v tuto chvíli dodržována, protože k našim ústavním zvyklostem patří to, že prezident republiky rozhoduje nebo podílí se i na, řekněme, nějakém vymínění si konkrétní osoby na nějakém velvyslaneckém postu, anebo vymínění si, že určitá osoba na velvyslaneckém postu nebude. To jsou případy i prezidenta Havla, i prezidenta Klause. No a nyní to vidíme v trošku specifických okolnostech. Velmi, velmi rychle se to projevilo i u prezidenta Zemana. Jaké je postavení prezidenta republiky? Vyjdeme-li z toho, že ústava je základním zákonem státu, potom situace je zcela jasná, protože ústava říká, že pověřuje a odvolává vedoucí zastupitelských misí prezident republiky. Dělá to s kontrasignací vlády, pokud tedy správně premiéra, tam je potom ještě to, že odpovědnost tedy nese vláda, takže tam pak je ještě ta otázka, jak vlastně se premiér vypořádá s tou svou úlohou, ale prezident jmenuje,
premiér kontrasignuje. To znamená, premiér má jakési, řekněme, právo personálního veta. Může, samozřejmě to dává oběma stranám, třeba za první republiky psali autoři, profesor Weir, případně doktor Emil Sobota, další, psali o tom, že vlastně se jedná o kombinovanou pravomoc, že máte dva, přirovnal bych to třeba, doufám, že teď překladatelkám nespůsobím těžkou hlavu, ke dvousložkovému lepidlu. Jsou dvě složky, které sami o sobě nelepí, smícháte-li je, dosáhnete lepivého efektu. Jedna bez druhé nespůsobí nic. Existuje to třeba i u bojových plynů některých, které se na místě smíchají ze dvou poměrně neškodných látek a vytvoříte potom až na místě bojovou substanci velmi nebezpečnou. A tady jsme v podobné situaci, to znamená, prezident jmenuje, premiér může případně vetovat, ale může samozřejmě vyvíjet i určitý nátlak, protože může říct, toto jméno předem může říct, toto jméno pro mě je nepřijatelné, nebo o toto jméno já mám nějaký zájem ze strany vlády třeba a tímto způsobem postupovat. Pokud se jedná o ministerstvo zahraničních věcí, tak lituji, pokud některé zklamou v naší ústavě a řekl bych asi celém ústavním pořádku, o ministerstvu zahraničních věcí není ani slovo. Pokud jde o jiné předpisy, někteří se odvolávali třeba na kompetenční zákon, zákon 2 z roku 69 ve znění mnoha desítek novel na paragraf 6, ale z toho spíše vyplývá to, a tady může být otevřená otázka, z toho jasně vyplývá, že ministerstvo zahraničních věcí řídí zastupitelské úřady. Ale co to znamená? Znamená to, že koordinuje jejich činnost podle pokynů prezidenta republiky, anebo to, že ministr zahraničních věcí má svoji vlastní politiku? Tady může být zajímavá otázka, protože ústava zase říká, že prezident republiky, a tak tomu bylo vždycky v našich ústavách, reprezentuje stát navenek. Jestliže někdo reprezentuje stát navenek, dále ústava říká, prezident republiky sjednává a ratifikuje mezinárodní smlouvy, jmenuje a odvolává zjednodušeně velvyslance. Připadá mi, že z ústavy vyplývá, že prezident republiky spolu s premiérem nebo pod kontrolou premiéra, potažmo eventuálně vlády možná, je tvůrcem a realizátorem zahraniční politiky. Tak stojí ústava. Může tady být otázka, řekněme, neodpovědného prezidenta. Zatím si mnoho lidí ještě nevšimlo toho, že toto už neplatí z velké části, protože prezident republiky, sice je řečeno v článku 54, tuším odstavec 3, že prezident republiky není z výkonu své funkce odpovědný, ale toto bylo fakticky konzumováno změnou například definice velezrady, zjednodušeně řečeno, protože tam byla skutková podstata velmi rozšířena i na takzvané hrubé porušení ústavního pořádku, zjednodušeně ústavná. Je tady možnost soudit prezidenta speciální procedurou v průběhu výkonu jeho funkce z určitých důvodů. A došlo také k oslabení této věty v tom smyslu, že samozřejmě prezident je přímo volený, to znamená, on je odpovědný potom svým voličům. Tady je velká otázka, proč by prezident neměl mít svůj volební program, včetně zahraniční politiky, a proč bychom měli říct, že tedy prezident byl přímo zvolený v zájmu nějaké voličské skupiny, ale potom nemůže vykonávat to, co třeba slíbil, ať už to znamená, přivedu vás hlouběji do Evropy, nebo naopak dostanu vás více ven z Evropy, zajistím vám euro dříve nebo později. Proč ne? To jsou aktuální otázky. A potom je tady otázka odpovědnosti. Málo kdo si zatím všiml toho, že prezident republiky téměř přišel o svou imunitu. Prezident republiky je chráněný za vše, čeho se dopustí v době výkonu své funkce, po dobu výkonu své funkce. To znamená, po skončení své funkce je stíhatelný cokoliv. To znamená, pokud by se dopustil nějakého deliktu, protože promlčecí lhůty se během trvání imunity staví, neběží, je stíhatelný. To znamená, fakticky prezident republiky je i z hlediska své odpovědnosti v kvalitativně jiném postavení po 8. březnu, než byli nepřímo volení prezidenti republiky. A to všechno podle mého názoru na závěr tu naší tradiční dvouhlavou výkonnou moc a i samozřejmě to zahrnuje zahraniční politiku staví trochu do jiného světla. A můj úplný závěr je takový, že já říkám, že naše ústava pro necvičené oko je ústava toho, co se zjednodušeně nazývá poloprezidentský režim. Nyní došlo k její podstatné změně,
A tato ústava, stejně jako ve Francii, ale naše je odlišná, takže to nechci takhle srovnávat pouze modelově, tak jako ve Francii ten systém v době kohabitace funguje jako parlamentní systém a v době, kdy je tady jednobarevný prezident a národní shromáždění funguje téměř jako prezidentský systém, tak i naše ústava umožní podle mého názoru fungování parlamentním způsobem i trošku poloprezidentským způsobem. Přirovnal bych to k tomu, jestliže máte kluziště, které má rozměry 60x30 metrů, splňuje nějaké další jednoduché parametry, můžete na něm uspořádat mistrovství světa v hokeji, stejně jako mistrovství světa v krasobruslení. Na čem záleží? Je samozřejmě na organizátorech a na tom, kdo nastoupí, jestli to budou hokejisti nebo krasobruslaři. A to je to, určitá, řekl bych, slabina našeho systému, že záleží na personálním obsazení a klíčem, pokud někomu záleží na parlamentním systému, jakože mě záleží, klíčem je premiér. Bude-li silný premiér, eventuálně vláda, v tom případě nebude tak silné postavení prezidenta. A naopak děkuji. Tak děkuji panu Kudrnovi. On si tu svou řeč vystavil velmi chytře, že vyvracel ty argumenty těch kritiků rovnou postupně, ale doufáme, že kritici budou mít ještě spoustu jiných argumentů. Luboše Dobrovského, který krom toho, že je bývalým zkušeným diplomatem a velvyslancem v Moskvě, jsme pozvali mimo jiné, protože ve svých článcích nebo ve svém článku, který publikoval v novinách, vyjádřil pravý opak toho, co tady tvrdí pan Kudrna. To znamená, že to, jak se mu jeví postup Miloše Zemana ve věci blokování jmenování některých velvyslanců, je postup protiústavní. Já bych to možná tam ještě dodal jednu důležitou věc, že asi nejde jenom o jednoho velvyslance, ale jde o to, že tady byli v rámci toho procesu, který nějak vlastně za poslední čtvrtstoletí běžel, už byly podepsány ty nominační listiny bývalým prezidentem, to znamená předjednány zase s diplomaty a hlavou státu té další země. A to, co teďka chybí, protože si prezident přeje něco jiného a medializuje to nějakým způsobem, je ten závěrečný jmenovací dekret. Což je samozřejmě problém a tam je otázka, do jaké míry to je zákonné nebo ústavní jednání. A určitě je otázka i, jestli ústava je skutečně jenom to, co je v ústavě napsáno, nebo jestli za ústavu lze považovat i ústavní zvyklosti, pokud nějak se zaběhli a zažili za dobu, která není až tak docela krátká, a těch 20, možná vlastně 21 let, kdybychom brali teda samostatnou Českou republiku, je už docela dlouhá doba, abychom ten běh těch ústavních zvyklostí možná mohli nazvat ústavou, ale to se dostaneme se k tomu diskuzi. Takže Luboš Dobrský. Já mám poněkud obtížnou pozici. Mám poněkud obtížnou pozici teďka v tom, že nejsem ústavní právník. A začnu tedy u některých výroků pana kolegy Druláka. Co je běžné, co je mimořádné. Běžné je, když prezident dává najevo určitý nesouhlas s tím, jak vláda postupuje v té či oné věci a dělá to kultivovaně. To je běžné. A když to prezident totéž dělá nekultivovaně, tak to není běžné, je to sprosťárna. A ano, existovalo napětí i mezi prezidentem Havlem v celé řadě věcí, které se týkaly nejenom zahraniční politiky, ale pokud jde o zahraniční politiku. Prezident Havel, a já jsem u toho často býval, si tu svou jinou představu s tím zahraničním ministrem nebo s premiérem dohodl tak, aby to nevyvolalo přílišný zájem veřejnosti, aby to byl výsledek nějakého kultivovaně vedeného
sporu nebo rozdílných názorů. A to mi připadá běžné. Ale pokud jde, dejme tomu, o výklad ústavy, já tady mám ústavu, která ty jednotlivé články doprovází výkladem a jeden z autorů toho výkladu sedí tady vedle, Cyril Svoboda. A k tomu článku 63., který vypočítává pravomoci prezidenta, které jsou vázané na součinnost vlády, tak tady ten komentář říká, v praxi u závažného rozhodnutí můžeme sledovat následující postup. Nejprve je věc projednána ve vládě, která doporučí prezidentu republiky učinit konkrétní rozhodnutí, pak prezident republiky rozhodne a následuje spolupodpis předsedy vlády. Nebo naopak se prezident republiky dotáže na stanovisko vlády a pak rozhodne a věc předloží k podpisu předsedovi vlády. Tím je vláda jako celek vtažena do rozhodovacího procesu prezidenta a předsedy vlády. Jestliže něco z této zvyklosti, která nejenom usnadňuje výklad ústavy, ale naplňuje tu ústavu tou důstojností, kterou tento základní zákon má mít, pak je všechno v pořádku, i když ve většině případů dospěje ta debata, dejme tomu, k názorové převaze prezidenta. Nebude v tom žádný velký problém. Není tomu tak, že by snad kterýkoliv ministr zahraničí, kterékoliv vlády mohl mít, jak to bylo naznačeno, snad svou vlastní zahraniční politiku. Ministr, kterýkoliv ministr, kterékoliv vlády nemá žádnou vlastní politiku, je realizátorem společné politiky vlády. A bylo by opravdu zavádějící, kdybychom se chtěli domnívat, že postoj, který ve věci jmenování velvyslanců zaujal ministr zahraničí Karel Schwarzenberg, je výrazem jeho osobní zahraniční politiky. Ne, je to postoj, který upozorňuje, aniž by citoval, na tu část toho komentáře článku 63. Já jsem samozřejmě zažil celou řadu i debat, ve kterých prezident Havel vyjadřoval určitou pochybnost, dejme tomu s jmenováním toho či onoho ministra. Ale na veřejnost se to nedostalo a musím říct, že věcné a přesvědčivé argumenty premiérovi vždycky vedly nakonec k tomu, že prezident ne, že by snad ustoupil, ale přijal argumenty premiérovi. Buďme, myslím, spravedlivější, než jak to vyznělo z obou těch vystoupení, jak pana kolegy Druláka, tak pana kolegy Kudrny. Tady to vypadá tak, jako že se někdo bouří proti něčemu, co je samozřejmé. Pro mě, který nejsem právníkem, tím méně ústavním právníkem, ale občanem, kterému záleží na důstojném uplatňování tohoto základního zákona, je naopak přirozené a samozřejmé, že prezident se vždy o svých rozhodnutích dohodne s vládou a vláda všude tam, kde je to nezbytné, kde to buď zákon ukládá,
anebo je to obvyklé, protože se to tak dělá, se dohodne s prezidentem na takovém či onakém postupu. Nejde o to, jestli je tato záležitost méně nebo více ostudná než soud, který probíhá dneska s vlastníky Mostecké uhelné společnosti, jestli je to větší ostuda to nebo ono. Jde přece o to, jak věcně nám to buď prospívá, a nebo nás to nějak poškozuje. V každém případě, neobsadíme-li tak důležitá velvyslanecká místa, jako je místo v Moskvě nebo ve Vídni, tak nás to samozřejmě poškozuje. Stejně tak nás poškozuje, když prezident dává zřetelně najevo, že daleko důležitějším, řekl bych, hlasem, kterému naslouchá, než vláda, je zájem obchodníků, kteří chtějí obchodovat tu s Ruskem, tu s Čínou, tu s kým jiným a nedbá, dejme tomu, na některé jiné aspekty, které diplomat musí brát v úvahu, protože i to je součástí zahraniční politiky a to jsou prvky bezpečnostní. Takže už jsem upozorněn, abych nepovídal dál. Děkuju moc panu Dobrovskému. Krátký komentář. Zdá se mi, že přece jenom v jedné věci byste se s panem Kudrnou asi shodli, a to v tom smyslu, že oba jste naznačili, že kdybychom měli premiéra, který jednoznačně dá najevo, na které straně v těchto sporech a v tomto sporu stojí, tak by byla situace daleko jasnější. Já bych teď požádal o slovo Josefa Želince, bývalého ministra zahraničních věcí. Děkuji za slovo, děkuji za pozvání. Tady ta diskuse probíhá především v tom právním rámci. Já se necítím povolán k tomu, abych analyzoval jemnosti naší ústavy. Pouze mám několik otazníků, které doufám, že potom povolanější vysvětlí. Já mám pocit, že hlava státu v každém systému reprezentuje stát navenek, jmenuje velvyslance a že to není jenom otázka prezidentského či poloprezidentského systému. Podobně jako hlava státu jmenuje profesory či generály, ale neslyšel jsem, že by někdo si chtěl vymínit, že jmenuje jiného profesora kvantové fyziky. Jakoby ta zahraniční politika bylo pole, kde je vše dovoleno bez ohledu na odborný rámec, bez ohledu na rámec politický, který probíhá v nějakých institucích a vede k nějakým schváleným postupům, koncepcím. A v návaznosti na to teprve vznikají personální rozhodnutí. Ale myslím si, že je nespravedlivé se v tomto kontextu zmiňovat jenom o prezidentu Zemanovi. Já mám pocit, že mnozí politici, včetně ministra zahraničí, prostě nedbají toho, že jejich výroky mají být zasazené do nějakého systému, jak vzniká zahraniční politika, jak je uchopena v rámci debaty s vládou, parlamentem, také v rámci právních expertiz. Já dám příklad, který mě pobouřil víc než diskuse o velvyslancích. A to jsou výroky na jedné straně prezidenta republiky, na druhé straně ministra zahraničí k jedné z klíčových otázek české zahraniční politiky napříč dějinami, a sice vztahu k Německu. Na jedné straně prezident vyslovil názor, že vysídlení Němci by mohli být rádi, že nebyli popraveni, a na druhé straně ministr zahraničí
se zmínil o tom, že prezident Beneš vlastně z dnešního pohledu by skončil před tribunálem Hágu. Oba ty výroky, já nechci teď komentovat správnost či nesprávnost, ale jako politickou, ale jsem přesvědčen, že žádný z těch výroků nebyl vysloven v kontextu nějakého politického konsenzu, jak se sluší na zahraniční politiku, nebyl vysloven v kontextu žádné zahraniční politické koncepce a nebyl vysloven ani v kontextu nějaké mezinárodní expertizy, kterou oba by měli hledat před vyslovením tak silných výroků. Takže pro mě ta debata o těch velvyslavcích je jenom malým odrazem velkého problému české zahraniční politiky, ale souhlasím s kolegou Drulákem v rámci nějaké právní úpravy, nějakého institucionálního rámce, můžou se ty věci zvládnout, anebo může dojít k totálnímu rozpadu či divergenci, tak jak to vidíme, že je nakročeno teď. A to nemluvím o těch personálních věcech jenom, to zdůrazňuji. Já tam vidím mnohem vážnější věci. Pokud jde o to, jak bychom měli z toho se dostat ven, já osobně jsem přesvědčen, že ať se zahraniční politika, její reálný výkon vrátí plně do rukou vlády, nebo plně do rukou prezidenta, v obě ty varianty, nebo se plně přesune do rukou prezidenta, obě ty varianty by byly lepší než to, co teď máme. Tady mnohokrát padlo slovo ostuda. Já si myslím, že to není to pravé slovo, o které bychom se měli opřít. Kolega Dobrovský řekl, že ostud máme jiných dost a já souhlasím s tím, že ten problém ostudy není klíčový. Klíčový je problém neúčinnosti české zahraniční politiky v této situaci. To, co se teď děje kolem těch velvyslanců, kdy například došlo k věci, která je bezprecedentní, a to my kolegové, kteří říkají, že takové věci byly v minulosti, by měli vyvrátit, kdy předseda vlády jiné země se vyslovuje k jmenování našeho velvyslance. To je něco tak mimořádného, takové porušení pravidel, které bylo možné jenom tím, že my jsme vyklidili branku a hrajeme bez brankáře. Takže nejedná se o ostudu, jedná se především v lepším případě o to, že nebudeme bránit vážně, ale v horším případě, a to je mnohem pravděpodobnější, že této situace bude využíváno proti našim zájmům. A bude využíváno velmi účinně. To je prostě tak, jsou to věci, které nemusí se dostat do novin, nemusí být vidět, ale dostaneme se do mnohých složitých situací. A pokud jde o ty výroky, které já jsem položil na stůl a který bohužel očekávám víc, tak zatímco takovéto výroky, které reprezentují spíše osobní postoje než výslednici nějakých politických procesů, tak jak se sluší v zahraniční politice, můžeme vykládat u piva a druhý den všichni na to zapomenou, tak výroky ústavních činitelů tohoto kalibru zůstanou zapsány a budou pamatovány na pořád a nevíme, jestli to někdo nevyndá, nevyužije za 3 roky, za 5 let, za 10 let v politických jednáních, při nějakém soudním projednávání. Jsou to prostě věci, které vytvářejí konkrétní fakta už a které budou překážkou české zahraniční politice v budoucnu. Takže myslím si, že naši zemi čeká debata. I pro mě by bylo legitimní a přijatelné, kdyby zahraniční politika byla v rukou prezidenta. On, jestli toto by mělo platit,
by měl mít klíčové slovo při jmenování ministra zahraničí. Protože jedině tak lze spojit tyto věci. Představa, že ministr zahraničí je jmenovaný, je generovaný jiným způsobem, není to člověk prezidenta, a současně se je pokus o takovéto rozdělení faktického vlivu na zahraniční politiku, je to obrovský problém. Někdo, myslím, kolega Dobrovský zmínil prezidenta Havla. Já musím říct, že přesto, že jsme nebyli ze stejného politického těsta, takže jsme s prezidentem Havlem po počátečních drobných třednicích našli modus vivendi, a to na základě toho, že prezident respektoval právo vlády na zahraniční politiku. Pro něj to bylo těžké. My si uvědomíme, já jsem nastoupil začátkem roku 1993 a v těch minulých dvou letech tady byl de facto prezidentský systém. Prezident Havel měl tak velkou autoritu. Ministrem zahraničí byl jeho blízký spolupracovník a přítel pan Dinsbier. Takže zejména v oblasti zahraniční politiky, by to není napsáno v ústavě, to byl prezidentský systém. Přejít z tohoto systému na systém, který fungoval od roku 1993, samozřejmě, že trochu bolelo, ale odpovědnost převážila. Zdá se, že teď jakoby platí, že v zahraniční politice si každý může seberealizovat své vlastní ego, jak chce, bez ohledu na zájmy státu, bez ohledu na politický konsenzus v naší zemi, bez ohledu na zahraničně politickou koncepci, bez ohledu na další ústavní instituce. To je velmi špatné. Děkuji panu Želencovi. Dalším bývalým ministrem zahraničí je tady Cyril Svoboda, který navíc byl označen jako autor komentáře k ústavě. A ještě je tu jedno specifikum minimálně, že byl to právě Cyril Svoboda, kdo asi ve funkci ministra zahraničí zažil nějaké předávání pravomocí dvou prezidentů, kteří se stříleli, nebo se aspoň to nějakým způsobem dobíhalo, takže by mohl vědět, jestli samozřejmě byl to stejně volený prezident, i když to byl někdo jiný, nebyl to lidově volený prezident, nicméně se asi nestalo, že by naboural vlastně rozhodnutí ty nominace podepsané svým předchůdcem, jakkoliv se moc v lásce třeba neměli. Tak Cyril Svoboda. Děkuji za slovo. Nejprve k tomu, co řekl pan doktor Kudrna, souhlasím, nebudu se tomu vracet, jenom k tomu tři drobné poznámky. Poznámka jedna, článek 63 je jediný článek, který hovoří o zahraniční politice, z toho vyplývá, že zahraniční politiku dělá a nese z ní odpovědnost vláda. Tečka. Nic víc z toho nevyplývá, protože v článku 62 jsou jiné kompetence prezidenta republiky a článek 63. Všechno, co se týká zahraniční politiky, je v článku 63, takže nese odpovědnost vláda. Druhá poznámka. Velvyslanec je to hodnost diplomatická. To ministr může dělat, jak chce. Velvyslanec pro východní partnerství, velvyslanec pro mimořádné účely. Ale my mluvíme o pověření hlavy státu, zastupovat hlavu státu u jiné hlavy státu. Takže jenom abychom, je to jistá drobnost, ale to svědčí o tom, že prezident republiky do toho má co mluvit. A vždycky musí dojít ke kompromisu. Tak. Ale vůbec nejde o zahraniční politiku v tomto sporu. Vůbec. A vůbec nejde o to, co si nás někdo myslí v zahraničí. Je to úplně jedno. Ten konflikt je přece úplně jiný. Ten konflikt má tři rozměry. Je to konflikt mezi vítězem a poraženým. Je to konflikt mezi člověkem, který říká, já tu budu ovlivňovat politiku přímo. Dneska budu říkat, že bude jiná zahraniční politika, zítra budu mluvit k daním, pozítří budu mluvit k něčemu jinému. Já tu budu aktivně
vytvářet budoucí politické uspořádání. To tu zatím žádný prezident nedělal takto přímo. To, že prezidenti republiky ovlivňovali, ale jiným způsobem, když to Miloš Zeman je člověk, který říká dokonce, jakou chce, aby tady byla vláda, že má být jednobarevná, kdo má být v opozici. Je to první prezident, který říká do toho vstupu přímo a já to budu definovat. A to je ta druhá část toho rozměru toho konfliktu, který říká, že tu je nová síla a podle mě nemá nic společného s tím, jestli byl Miloš Zeman zvolen přímo nebo nepřímo. Nic to nemá společného. Václav Klaus taky říkal já a občané versus politici. Václav Havel opíral svou autoritu také o nepolitickou politiku. Vůbec to nemá s tím podle mě nic společného. Připravme se na nový styl výkonu funkce prezidenta republiky. Ústavně se nezměnilo nic, ale změnil se osoby. A proč se to děje? A ten poslední rozměr mé poznámky, no protože tu máme vládu, která je v rozkladu. Kdybychom tu neměli vládu, která je v rozkladu, ta drží pohromadě, tak se to prezidentu republiky nepodaří. Jako nebyl podepsán, abych nikoho nemenoval, pan generál Štefka, v době, když byl jmenován, abych nikoho nemenoval, tak stejně tak premiér odmítl podepsat jmenování, které bylo hotové. A stalo se tak. Ale vláda držela pohromadě, držela v šiku a proto to bylo nemožné. To, co dneska je možné, je důkazem toho, že vláda je v rozvalu, premiér nemá sílu klást odpor a prezident republiky říká, já mám svou vizi. To neznamená, že s ním musí všichni souhlasit, ale já ji mám. A já tuto vizi budu realizovat. Dneska to demonstruji v tomto příběhu, zítra to budu demonstrovat na jiném příběhu. Co bude dělat prezident republiky, jako to dělal i Václav Klaus? Bude se opírat o vůli většiny. Neznám nic tak méně stabilního, tak těkajícího a tak nespolehlivého, jak je vůle většiny. To dává obrovský prostor definovat si, co chci, protože řeknu, já bych to dělal takto, doporučil jsem to vládě, vláda mě nevyslechla. Nemám-li odpovědnost, je to dobré a buduje to moji pozici. To znamená, končím tuto poznámku, protože jsem si dělal sice víc bodů, chtěl jsem mluvit o vztahu Švehly a Masaryka, o permanentních sporech, o to, kdo a jak mluví zahraniční politice. Takže zpátky k tomu, co jsem chtěl říct začátek. Ústavně je všechno v pořádku. Tradice by se měla dodržovat. Ministr zahraničních věcí má být vtažen. Se vším souhlasím. Ale jde o jiný zápas. Jde o zápas nastupující nové osoby, která říká, já to budu ovlivňovat a ti, kteří s ní mají hrát tuto hru, na to nemají sílu. A proto ten příběh je takový, jaký je, proto o něm mluvíme. Proto zaznívají výroky, které zaznívají, protože v zahraničí, a tím už definitivně končím, slibuju, už vás budu déle tady obtěžovat úvodním slovem, v zahraničí se všichni známe. Jako se známe všichni v jednom městě, tak se všichni znají v jednom zemi, tak se všichni znají v jedné Evropě, tak se znají všichni partneři. Všichni vědí, kdo je kdo. A pokud to nevědí, tak jim to velvyslanci bezozdělí. Dělejme si iluzi, že by v zemích Evropy nebo u našich spojenců nebo kdekoliv jinde měl někdo pocit, že se děje něco dramaticky nového v České republice, že jde o vychýlení české zahraniční politiky, nejde. Je tak bídná, jako byla, omlouvám se za to, ale já samozřejmě ji vidím mírně bídnou, nic nového se nestalo, takže bych mohl začít skončit ten dlouhým vtipem, ten byl vyprávět, protože moc dlouhý a překročil bych čas, jak tak je přijel ten lord a ten jeho lokaj mu říká, nic nového se nestalo. Podle mě nic nového se nestalo, jenom hráči se změnili. Dobře, děkuji Cyrilu Svobodovi. Já se jako nestranný komentátor dovolím jenom malou připomínku. Jistě na vizi má prezident právo, ale já jsem o žádné vizi nic nečetl a neslyšel. On jenom říká, já chci toho tam a toho nechci to tam. A to přece není žádná vize. To je demonstrace moci a síly. A ne, to je přece něco jiného než vize. Já se to omlouvám. No, já jsem říkal před chvíli, že s tím musíme souhlasit, ale
Prezident Miloš Zeman říká, že dokonce ví, jak chce mít složenou příští vládu. To zatím žádný prezident neřekl, že chce, aby byla vláda po volbách taková či maková. Jasně, ale to by, aby to byla zase vize, tak by musel říct, proč jí chce takovou. Poznám. Já bych teďka dal slovo Kateřině Šafaříkové, která, když byla ještě v Respektu, tak se věnovala, řekněme, sporům o zahraniční politiku nebo diplomaci, aspoň občas. Navíc působila ve světě, studovala ve světě. Ale protože kromě mě je tady jediným zástupcem médií, na druhou stranu není to přece jenom tak, že vlastně to, co se děje, je úplně vlastně skutečně normální, třeba člověk to slyší od diplomatů, tohle máme taky, tyhle ty spory doma, ale jenom prostě je neventilujeme přes média. Na druhou stranu přirozeně média za to kritizovat nelze, což říkám já jako zástupce médií, protože média samozřejmě, když jim takovou potravu někdo poskytne, je její povinností jak si využít, protože to je prostě zajímavý spor, je to zajímavá zpráva, pokud to nejsou nějaká média ve vleku něčího zájmu, tak je to doslova jejich povinnost, pokud se dozví o takovémto konfliktu, o tom referovat. Takže, Katko, máš slovo. Tak já rovnou odpovím na tu tvoji úvodní otázku, a sice, zdali to je normální. Není. A sice já k té své odpovědi jsem došla po takovém asi typickém novinářském pátrání nebo práci, která se mi právě hodila i k této debatě, a to sice poté, kdy tedy nejenom vznikl konflikt kvůli velvyslancům, ale i poté, kdy prezident začal radit agrárníkům českým, jak se mají zachovat, aby uspěli na světové konkurenci, kdy začal radit, jak má vypadat české zdravotnictví. Tak jsem si říkala, sama sobě jsem si položila přesně tuto otázku a podívala jsem se do okolních zemí. A výsledek té velmi jaksi rychlé analýzy, s kterým vás teď seznámím, je ten, že zatímco i v ostatních státech kolem nás dochází k třenicím mezi prezidentem a ministrem zahraniční věcí nebo vládou, tak buď samotný ten systém, tedy ústava nebo ústavní zákony, nabízejí nějaký korektiv, nějakou balanc, protiváhu spíš, nebo to nabízí ta politická kultura. Já jsem tedy, pan docent Koderna tvrdí, že nemáme používat ten termín ústavní zvyklost, tak jak jsme vlastně doposud používali, nebo že to není to, co jsme si mysleli, že je ústavní zvyklost. Tak tedy nebudu používat termín ústavní zvyklost, ale řeknu tady politická kultura. A tam, pak když se podíváme na politickou kulturu, anebo přímo na literu, tak vždycky můj jaksi závěr je, že poskytuje nějakou kontrasílu, kdežto u nás my jsme se vychýlili tou přímou volbou z toho parlamentního systému do toho poloprezidentského, spíše tady plně prezidentského, byť to neplatí stoprocentně, s tím souhlasím, ale zároveň jsme tam nedodali to druhé. Tak já tedy teď ty konkrétní příklady uvedu. Z těch zemí okolo nás jsou z hlediska tedy formulace v ústavě a v té ústavní tradici nám, myslím, nejblíž Rakousko, pakliže pominu Slovensko. V případě zahraniční politiky konkrétně velvyslanec. Velvyslance navrhuje rakouský ministr zahraničí, schvaluje ho vláda, rozhodne tedy o něm a prezident signuje, vysílá. Je to prezident, který je, zapomněla jsem říci, přímo volený, a to už od roku 1929, a má v podstatě velmi silné postavení a má ho podobně obecně definované v ústavě, podobně jako prezident český. Nicméně prezidenti rakouští z důvodu jaksi historického poučení, teď myslím samozřejmě příslušnosti Rakouska k třetí říši, k tomu, že měli v čele státu Kurta Waldheima, který měl nacistickou minulost, z toho důvodu, že dlouhou dobu ti rakouští prezidenti, teď s výjimkou třeba pana ex-prezidenta Klestila, byli jaksi muži už v letech a ten svůj úřad brali takovou jakoby dojížďku, tak zkrátka dobře neměli tak hyperaktivní přístup k té funkci. Tak zkrátka dobře se chovali
upozaděně nechali tu výkonnou část na kancléři a tady na vládě. Nicméně také docházelo ke sporům. Připomenu třeba konflikt mezi ex-kancléřem Schisslem a právě Klestilem, kteří si blokovali velvyslance, bylo to na přelomu první dekády nového století. Oni sice pocházeli navíc ještě ze stejné strany, čili tady neplatila ten termín kohabitace, byli to oba dva lidovci, nicméně se osobně velmi neměli rádi a blokovali s velvyslance i do té míry, že například, možná si někteří budete pamatovat, Klestilova manželka, později tedy velvyslankyní v Praze rakouskou, měla o tento post zájem už dříve, ale kvůli té animozitě personální nemohla vyjet nejenom tedy na ten, konkrétně teda nešlo o ten pražský post, ale o ten jiný, ale zkrátka dobře, byla skoro 3/4 roku takto blokována. Nicméně v případě Rakouska došlo tedy k tomu, že předchozí konflikty tohoto typu vedly ústavní právníky, nikoli ústavní soud, ale ústavní právníky k několika výnosům, výkladům, ať už teda na požádání kancléře nebo prezidenta. A ten vedl byl takový, že tedy prezident je v podstatě host. Je to člověk, který přijímá hosty a který jezdí na návštěvy, je tedy sám hostem, a že ta odpovědná, ta exekutivní funkce náleží vládě, tedy i v tomto případě ministrovi zahraničí, nikoli prezidentovi. Tím chci říct, že Rakousko, ačkoliv má přímo voleného prezidenta a má podobně tedy jaksi široce definovaného pravomoci a v podstatě ten mandát je de jure silný, tak v té praxi, v té politické kultuře došlo k tomu, že těm sporům dochází čím dál tím méně, nebo jako velmi výjimečně, protože zkrátka dobře ti ústavní právníci a ta politická kultura někam dospěli a teď je to důležité, dodržuje se to. Kdybych se měla dotknout země jiné, konkrétně jsem si našla Polsko, o tom bude bez pochyby pan velvyslanec Dobrovský vědět mnohem více. Polsko, které má poloprezidentský systém a dává velmi silnou roli prezidentovi v té domácí politice, tak v té zahraniční politice zas tak výrazná pozice není. Nicméně také zastupuje stát na venek, může podepisovat mezinárodní smlouvy a tak dále. A Sejm si tady vymohl, v případě jmenování velvyslanců musí ten dotyčný velvyslanec projít slyšením v parlamentu, podobně jako právě prochází velvyslanci v americkém senátu. Tedy tento proces výběru nemůže se stát jakou blokací mezi prezidentem a premiérem a došlo k tomu skutečně vlastně jenom v jednom případě mezi Kaczyńským a Tuskem, protože do této role ještě vstupuje potom ten silný výbor Sejmu, který hodnotí jaksi ty kvality formální, dotyčného, znalosti a tak dále a nedá to v podstatě tomu nominantovi případnému prezidenta zadarmo. Teď naposledy zase z praxe Tusk chtěl poslat svého jaksi blízkého politika do Španělska, dotyčný politik byl shodou okolností hispanista, nicméně byl to politik, není to diplomat a tento dotyčný strávil tím výslechem v tom příslušném výboru polského sejmu zatím rekordní čas, bylo to 4,5 hodiny nepřetržitého grilování, nakonec tady prošel už i kvůli tomu, že prostě ta vládní jaksi většina má i v tomto výboru většinu, takže to zase nebyl takový problém. Ale to jenom zodrazuje vlastně tu míru váhy, serióznosti a vlastně dohledu nad to, aby když už ten dotyčný je něčí nominant a není to úplně nominant ministra zahraničí, tak aby to byl člověk, který je znalec a tak dále, má skutečně tu agendu a bude nás reprezentovat. Poslední, co bych zmínila, kde zase ty rovnováhy, ta rovnováha je, nebo kde ten balanc byl dodán, na rozdíl tedy od nás, můj pocit, je panem docentem Kudonou zmíněná Francie a kohabitace. Pravda je taková, že v případě tedy té kohabitace prezident musí více dbát na to, co si myslí premiér nebo ministr zahraničních věcí. Nicméně stále je to pořád prezident, který je ze své funkce odpovědný. A tady myslím je ten rozdíl s naší situací.
Vzhledem k tomu, že on je odpovědný ze své funkce a je tedy odpovědný voličům, tak je to zároveň člověk, který je odpovědný za každý, de facto každý navrhovaný zákon. V praxi se to projevuje tak, že ačkoliv Chirac a Jospin byli tedy z těch opozičních stran v kohabitaci, tak Chirac prostě chodil na každé zasedání vlády a tomu zasedání vlády předsedal. Byl to člověk, který vysvětloval v televizi a národu, proč ten který zákon by měl zrovna projít. Byl to on, který vlastně nesl svoji kůži na trh za to, co se právě děje. Jospin měl tu roli s většinou tím, že Chirac zase tak často nechodil přímo do asamble, čili do národního shromáždění, protože tam měl tu aktuální většinu v asamble. Nicméně ta odpovědnost se realizovala tím, že to pořád byl ten prezident, který musel skládat účty parlamentu a vláda byla takový ten jeho výkonný orgán. Ostatně francouzskému premiérovi se říká vlastně šéf většiny, jako šéf de la majorité. Proto mě třeba překvapuje a odtud očekávám nějakou debatu. To, co řekl pan docent Kudena na téma, tedy že zmínil, že nově je náš prezident ze své funkce odpovědný. Musím říct, že to je velmi pozoruhodné a zajímavé pro mě čtení a velmi bych byla ráda, aby vlastně ústavní právníci něco na toto téma řekli více. Překvapuje mě, že naši ústavodárci s tímto poznatkem nás neseznámili, když už chtěli mít přímou volbu, ale to čtení, to, ta diskuze o kompetencích nebyla, když jsme schvalovali přímý mandát. V každém případě nejsem si jistá, že můžeme úplně říct, že se ocitáme v době kohabitace právě proto, že prezident sice může mít svoje vize a tak dále, ale on prostě nechodí do parlamentu, kde by měl skládat svoje účty. On prostě neřídí tu vládu a v tom je ten hlavní rozdíl mezi námi Rancí a proto doufám, že ta věc nějak jako v debatě vyjasní. Díky. Děkuji Kateřině Šafaříkové a nakonec poprosím pana Čáslavku z neziskové, nebo z think tanku Glopolis. A možná ještě jednu poznámku. Luboš Dobrovský tady načal jako první takové téma, aby jsme nemluvili jenom o velvyslancích. Je tady i otázka toho, že je nějaká tradice české zahraniční politiky určitě v některých aspektech, řekněme především lidskoprávních, řekněme tradiční havlovská orientace české zahraniční politiky, která zatím přežila všechny vlády, všechny ministry, ale tady se nám ukazuje, není teďka náhodou třeba taky ta havlovská orientace nějakým způsobem ohrožena a zase můžeme vidět, že tady jakési možné spojenectví nebo nejasná pozice, nebo je spor zároveň prezidenta a ministra zahraničí a zároveň i premiéra, protože byl to premiér, kdo pronesl velmi razantní projev proti dalajlámismu a Pussy Riotismu a shodou okolností Miloš Zeman ještě jako kandidát na prezidenta se například o členkách skupiny Pussy Riot vyjadřoval jako o hysterických krávách. A teďka pokud on bude teda nějakým silným způsobem naplňovat svoji tedy vizi, jak řekl Cyril Svoboda, nebo konstituovat svoji moc, neohrožuje prostě řekněme tradice, což je teda spor, který se už netýká ústavy, ale tradic a řekněme osvědčených tradic české zahraniční politiky. Děkuji za slovo, dobré odpoledne. Tak jako poslední mám tu nevděčnou pozici, protože mnohé už bylo řečeno, tak se to pokusím za sebe nějak shrnout, pro sebe shrnout a nabídnout svůj pohled na věc. Souhlasím s tím, že to napětí mezi prezidentem a ministrem zahraničí, respektive ministerstvem zahraničí, není nové. Spory o velvyslance tady byly vždy. To, co je nové, je, že to má v tuto chvíli veřejnou podobu a souvisí to samozřejmě s tou prezidentskou přímou volbou, to, že Karel Schwarzenberg byl přímým konkurentem Miloše Zemana ve druhém kole prezidentské volby. Každopádně, a také souhlasím s tím, že vlastně nejde tolik o
zahraniční politiku. Já si dokonce vlastně myslím, což tady ještě asi nezaznělo, že na pozadí toho sporu o velvyslance tady jde o nějaký jako zásadní spor o budoucí podobu české demokracie. A myslím si, že pokud vláda hned na začátku se nebude snažit vymezit mantinely, tak opravdu můžeme dojít k tomu poloprezidentskému systému a ani nebudeme vědět, jak. Ty pravomoci jsou kontrasignované, jak tady samozřejmě bylo řečeno, jak všichni vědí. To znamená, že v konečném důsledku musí dojít k nějaké dohodě mezi ministerstvem zahraničí, vládou a nakonec prezidentem. Tady zaznělo od paní Šafaříkové, že pan Kudrna říká, že bychom neměli mluvit o ústavních obyčejích. Já si myslím, že přestože samozřejmě nejsem právník, tak si dovolím svůj laický pohled na věc, že ty ústavní zvyklosti jsou důležité a že odborný v parlamentním systému, v kterém žijeme, by ten odborný výběr velvyslance mělo provádět ministerstvo zahraničí, protože k tomu má samozřejmě příslušný aparát, to prezident nemá. Samozřejmě ve Spojených státech v prezidentském systému je to jiné a prezident často odměňuje velvyslaneckými posty lidi, kteří mu pomáhají v prezidentské kampani, ale v takovém systému my nežijeme. Já si myslím, pokud prezident Zeman opravdu nepřinese nějaké relevantní námitky proti jednotlivým jménům navržených velvyslanců, tak si myslím, že by se vláda měla obrátit na ústavní soud s kompetenčním sporem. Zároveň si však myslím, že se tak nestane a nestane se tak, protože to, co provedl pan Zeman, nebo prezident Zeman, je vlastně mistrný tah s Liví Klausovou, myslím. Protože samozřejmě Lívie Klausová je manželkou bývalého prezidenta a pořád v ODS, že ve straně pana Nečase, pan bývalý prezident Klaus má prostě spoustu zastánců a myslím si, že by tento spor ve vlastní straně, kde už v tuto chvíli nemá tak silnou pozici, vlastně byl schopen těžko obhájit. Proto si myslím, že tento spor dopadne tak, že se to pan premiér Nečas bude snažit nějakým způsobem zahrát do ztracena a samozřejmě tam ten konflikt se vlastně jako přesune, pokud na něm prezident bude trvat, nebo respektive pokud bude trvat na tom, že nepodepíše například na to Slovensko nikoho jiného než paní Klausovou, tak ten spor se přesune vlastně mezi současného ministra zahraničí a předsedu TOP 09 a premiéra Nečase. V konečném důsledku se budou muset nějak dohodnout a ten kompromis, který z toho vzejde, nám vlastně napoví, jak silnou pozici už v tuto chvíli pan prezident Zeman v tom svém boji o nějaký větší vliv na nějaký poloprezidentský systém bude mít, že vláda má do konce svého funkčního období přibližně jeden rok. Prezident Zeman operuje s daleko delším obdobím a on si samozřejmě můžeme apelovat na nějakou jeho odpovědnost a tak dále, ale v konečném důsledku on si může dovolit počkat na příští vládu. Takže tím chci jenom říct, že samozřejmě současná vláda, pokud chce ještě prosadit nějaké velvyslance, tak bude nucená se s prezidentem Zemanem nějak dohodnout. A myslím si, že vlastně jako v tuto chvíli jsme na začátku pozvolného překlápění k nějakému poloprezidentskému systému a postupně eroze parlamentního systému, tak jak ho známe teď. A
opakuji jenom krátce na závěr tohohle svého úvodního vystoupení, kdyby, a ono to tady do jisté míry vlastně už zaznělo, kdyby premiér a vláda měli silnou pozici, tak si myslím, že by bylo důležité se vůči tomuto vymezit hned teďka na začátku, ale zároveň si myslím, že se tak nejspíš nestane. Děkuji. Děkuji panu Čáslavkovi. Já bych ještě měl jednu teda malou připomínku, že já sice patřím také ke ctitelům ústavy samozřejmě, ale přece jenom jsou i jiné zákony, je kompetenční zákon, který něco konkrétního praví, že jsou i mezinárodní smlouvy a to, o co se třeba teďka jedná v otázce velvyslanců, tam už se Česká republika také řídí nějakou vídeňskou úmluvou a tak dále. A jestli tomu rozumím, tak tady právě je problém v tom ne jenom velvyslankyně na Slovensku, ale problém v tom, že my, jak si už jsme požádali prostě tu protistranu o tom, že bude jmenovan ten a ten konkrétní člověk ve více případech a nyní, jak si prostě to zase budeme muset vypovědět a tak dále. Takže prostě i ústava se ocitá přece jenom v nějakém kontextu. Já teďka požádal jenom ty panelisty, kteří jsou tak rozezleni, že by určitě chtěli něco namítnout a dodat, protože se nám sešlo hodně hostů, tak bych to pak rychle otevřel k debatě. Tak kdo se tak zlobí, že by se přihlásil o slovo? Můžu druhou panelistu? Já se mu to jenom hraje, víte, ale snažím se sklidnit, jo, ale... Víte, jedno klišé zapomeňme, že velvyslanci mohou být jenom kariérní diplomaté. Ano, mají být většiny, zdrtivé většiny, ale v dějinách i České republiky po revoluci byli jmenováni lidi s politickou minulostí. A vždycky se dělá stejná dohoda. A nedělejme z toho podle mě větší dílo. Jestliže se ukáže, že premiér Nečas bude mít také své koně, tak se dohodne s prezidentem Zemanem. Dohodne se s ním. Takže to bude jednoduché. A podle mě to, co je moje doporučení dlouhodobé ministerstvo zahraničních věcí a panu ministru Karlu Schwarzenbergovi, je dohodnout se na Libii kauzu a otevřít si prostor o dohodě o ostatních. Vypadá to handlířsky, ale je to jediná šance, jak jako zůstat ve hře, protože ten problém je v tom, že zcela ústavně rozhoduje prezident republiky a spolupodpisuje premiér. Respektuju ústavní tradice, všechno to respektuju, ale naprosto natvrdo není porušena ústava a nemůže ústavní soud říct, že je porušena ústava, když prezident republiky jmenuje a premiér spolu podepíše, hotovo. Nedokážu si představit, proto nesouhlasím s tou žalobou nebo s úspěchem žaloby ústavního soudu. S tím ústavní soud nic neudělá, protože pan docent Kudrna správně řekl, ministerstvo zahraničí věcí není vtaženo z hlediska norem, není vtaženo do rozhodovacího procesu. To, že fakticky, to je druhá stránka věci, takže podle mě to je souboj lidí a ne ohrožení demokracie v České republice a už se budu mírnit. Děkuji, Luboš Dobrovský. Já se teďka pokusím o takový maličký lingvistický rozbor jedné věty z 63. článku, až s původním povoláním a původním vzděláním jsem lingvista. Jestliže je tady napsáno, že prezident pověřuje a odvolává vedoucí zastupitelských misí, tak mě z toho tedy vychází, že pověřuje někoho, kde mu někým nabídnout. Určitě, kdyby šlo o to, aby vybíral konkrétní osoby, tak by tam bylo napsáno, že vybírá, nebo by bylo použito jiného, tedy nějakého slovesa. Jestliže tady pověřuje a odvolává, pak to přece nemůže dělat z nějaké své vole. Tu své voli musíme vyloučit, když ne tedy z ústavní zvyklosti, tak vzhledem k obecné kultuře jednání, chování a odpovědnosti. Já si myslím, že trvat na jakémsi extenzivním výkladu jednotlivých ústavních vět, které jsou vykládány zejména ve prospěch
prezidentových kompetencí je jednostranné, ne-li tedy z hlediska právního, pak z hlediska obecně pojaté kultury chybné. Děkuji panu Dobrovskému. A já bych teda rád teďka otevřel diskuzi. Budete-li klást dotaz, tak se prosím představte a řekněte, na kterého panelistu, případně panelisty, je ten dotaz mířen. Jiří Schneider. Děkuju. Já jsem bedlivě poslouchal. Nebudu dělat komentář kromě jednoho a pak položím dotaz. Komentář spočívá v tom, že kromě zveřejnění, které jste tady říkali, že je tím novým fenoménem, tak ten nový fenomén je nezvládnutá tranzice mezi jedním a druhým prezidentem. Prostě tato tranzice zvládnuta nebyla, zejména s ohledem na jiné zvyklosti, ne ústavní, ale mezinárodně právní a diplomatické. A to je věc, která je nepříjemná, je nepříjemný karambol. Já jsem se chtěl zeptat, jestli, nemyslím si, že diplomat je profese jako kvantový fyzik. Jo. Nicméně ve stejném režimu v článku 63 jsou soudci, obecní soudci, generálové a navíc tam je to posíleno, tam se jedná o jmenování, nikoli o pověřování. Tím pověřením se rozumí pověřovací listiny, což je zase do ústavy promítnutý zvyk, že hlavy států pověřují ty své vyslance. A mě docela překvapuje, že já to nechci nazvat až tak, ale vy jste, pane Kudrno, řekl krasobruslení a mně to připadalo, že vy jste takový ústavně právní krasobruslař. Jakože jmenování, pověření je vlastně jedno, spoluodpovědnost vlády, jakým způsobem, vlastně je to taky jedno. Já bych prosil, kdybyste to mohl trošku rozvést. Mně se zdá, že ten problém je v tom, že jsme rozkročeni, že tady je silný mandát nepochybně, nicméně naše ústava není připravena na kohabitaci, není možné, aby do příštích parlamentních voleb ministr prezident si jmenoval svého ministra zahraničních věcí nebo aspoň spolu ovlivňoval ten vývoj. Čili jsme tady v nějakém soužití, kde se vyžaduje kooperace, ta je tam ústavou přímo předpokládána a mám tady pokračování volebního boje jinými prostředky. A já se obávám, že nejde jenom, to téma bylo, že jde o zahraniční politiku a prezidenta, ale já se obávám, že nejde. A nejde jenom o soudce a o generály. Jde tu o cosi širšího. Mně připadá z hlediska politické kultury, když nebudu mluvit o ústavě, zajímavé, že ten obchvat politický, kdy poradci prezidenta republiky jsou dva klíčoví hráči tripartity. Předseda svazu podnikatelů, respektive svazu průmyslu a předseda odborů. To mi připadá jako daleko zajímavější a dává nám to kontext téhleté debaty. Připadá mi skutečně, kloním se k tomu, že tady nejde zdaleka o zahraniční politiku, ta se nabízí, protože je v průsečíku a každý ji rozumí. Ale rád bych znal tyhle ty odpovědi na některé ty otázky, které jsem naznačil. To skutečně není singulární otázka v ústavě pověřování velvyslanců a odpovědnost za zahraniční politiku. Děkuju. Děkuji, tak asi je jasné, že odpovídat bude pan Kudrna. Můžu tu otázku doplnit? Ano. Rovnou na mě. Já bych rovnou to doplnila, abychom vám to ještě tak navalili najednou. Totiž ve stejném článku ústavy je také pravomoc prezidenta sjednávat, podepisovat, ratifikovat mezinárodní smlouvy. Čili pakliže by se prezident se svými poradci rozhodl, že například smlouva, která byla uzavírána mezi Evropskou unií, kde teda tou vyjednávací stranou byla Česká republika a Jižní Koreou, týkající se automobilového průmyslu, pakliže by se tato věc měla nějak replikovat a prezident se rozhodl sjednávat, čili jezdit vyjednávat, podepisovat a ratifikovat mezinárodní smlouvy,
mezinárodní smlouvy v tom nejširším slova smyslu. Jestli by to podle vás, pane docente, stále bylo jaksi v souladu s naší dosavadní ústavní tradicí a zdali by toto nebo nakročení k tomu použiju termín premiéra ústavního puče. Jo. Tak, už můžu. Já bych prosím vás začal od toho, že pouze doktor, abych se vyhnul časem zaužívání nějakého titulu, který mi doufujeme, že jenom zatím nebo dočasně ještě nenáleží, aby nevznikla nějaká docent gate. Jsou to dobré otázky, samozřejmě dá se to pojmout velmi zeširoka. Pokud jde o soudce generály, tady je kvalitativně celá odlišná situace, protože pokud jde o soudce a generály, tady je zákon, který stanoví jasný postup. Pokud jde o velvyslance, tady neexistuje žádný předpis, kromě možná, nevím jistě, protože jsem nikdy na ministerstvu zahraničních věcí nebyl, možná interního pokynu. Interní pokyn nestojí ani nad vyhláškou ministra zahraničních věcí. To znamená, tím méně by mohl stát nad ústavou a zavazovat. Interní pokyn může zavazovat pouze v rámci daného úřadu, rozhodně prostě nemůže zavazovat nikoho, nemůže zavazovat mě, nemůže zavazovat ani tím spíše prezidenta republiky. To je to tež z generály, pokud je o mezinárodní smlouvy, abych to vzal šmahem rovnou podle toho článku 63 odstavec 1 po jednotlivých písmenech, neexistuje zákon. Já vím, že ministerstvo zahraničních věcí si tohle uvědomuje mnoho let, v roce, nechci se plést, 2009, myslím si, byl vypsaný dokonce nějaký grant, na kterém jsem částečně spolupracoval. Polsko zmíněné, prosím vás, to bych rád zmínil, Polsko od roku 1997 není poloprezidentský systém. Není, je to parlamentní systém. Ale Polsko ten zákon má. Ten zákon jsem překládal pro potřeby tohoto grantu. U nás ten zákon není. Takže k té odpovědi na tu otázku, pokud prezident republiky bude chtít podle ústavy, tady může svést velkou politickou materiálovou bitvu. A já tvrdím, že tu bitvu podle ústavy, když dojde na lámání chleba, když ji bude chtít svést, tak ji vyhraje. A že prostě tady je v ústavě napsáno, že prezident sjednává, prezident ratifikuje. To je to, co jsem vyčítal prezidentu Klausovi, že z jeho pověření byla sjednaná s jeho vědomím Lisabonská smlouva. On dal pokyn k jejímu podepsání v Lisabonu, kam nejel, což je všechno v pořádku. A potom ji odmítal ratifikovat a nebyl schopen ji sám poslat k ústavnímu soudu a dvakrát houfoval velmi složitě po řadu měsíců skupinu 17, pak to bylo asi 19 nebo kolik senátorů. Takže když prezident republiky bude chtít, tak ty smlouvy bude sjednávat. A tím to končí a ministerstvo zahraničních věcí bude mu tvořit, řekněme, nějaký jeho podpůrný aparát samozřejmě a tak dále, kterým bude vytvářet nějaké zázemí. To sjednávání může mít různé podoby. Ten prezident tam může jezdit a může jednat mezi čtyřma očima, až to může být velmi volně tak, že řekne, nepřeji si, aby v té mezinárodní smlouvě bylo toto, nebo přeji si, aby bylo zohledněno toto. Může to být i tedy takto velmi volně. Nakonec máme rozhodnutí od prezidenta republiky ještě Václava Havla 144 z roku 1993, kde pověřuje vládu. Ano, tady existuje usnesení vlády, tuším z roku 2004, které nějakým způsobem řeší tu vnitřní proceduru. Opět je to interní akt, který zavazuje tentokrát, dá se říct, asi celou exekutivu, to znamená, týká se všech orgánů, které podléhají vládě, ale tady zase možná řadu přítomných zklamu. Tam je výslovně napsáno, že garantem jsou jednotlivá rezortní ministerstva, takže opět jako po odborné stránce, takže opět ne ministerstvo zahraničních věcí, ale když to je záležitost, která se týká kultury, no tak tam má velké slovo ministerstvo kultury v tom sjednávání. Jo, takže tady je velký nedostatek. Potom prezident nemůže ovlivnit nového ministra zahraničních věcí. Prezident ho samozřejmě ovlivnit může, protože prezident jmenuje a odvolává ministry, samozřejmě na návrh premiéra, a tady se opět nabízí rozehrání velké hry, kterou už jsme viděli třeba u Davida Ratha, kde prezident Klaus si dal podmínku, že musí od místa prezidenta České lékařské komory, protože tam viděl nějaký střet zájmu, nebudu řešit, jestli byl nebo nebyl, ale prezident to tak viděl a svoji vůli si prosadil, David Rath tehdy odstoupil. Takže je samozřejmě možné, že prezident může velmi dlouho, viděli jsme případy, kdy velmi dlouho váhal s odvoláním ministra, až prezident tak dlouho váhal, až ministr v tu chvíli odvolaný nebyl. Že? To byl,
to byl Vít Várta z ministerstva dopravy. U některých se jednalo, že z hodiny na hodinu, u některých to trvalo, já už si nepamatuju přesně, prostě dny nebo spíše týdny. Takže ta cesta tu je. Rád bych poukázal na to, kdo stvořil tuto vládu. Tuto vládu stvořil prezident. Tady padlo v roce 2010 to, co je mnohokrát psáno v komentářích k ústavě, nikoli frigidně, ale bylo tam vždycky psáno tak, že prezident by spíše měl zohlednit výsledky voleb a pověřit vítěze voleb. Tady udělal prezident republiky obchvat a ovlivnil, samozřejmě si spočítal a zvolil tu variantu, která asi byla nejvíce průchozí, ale porušil ještě nepřímo volený prezident, neodpovědný a tak dále, popřel vlastně toto. To znamená, on byl aktivním strůjcem současné vládní koalice. No a teď nevím, jestli jsem odpověděl na všechny otázky, možná náznak byl totiž toho všeho. Ta ústava se podle mě dá skutečně číst ze dvou směrů. Buď se dá číst od sněmovny nahoru, anebo se dá číst od prezidenta dolů. To znamená, že může být také vláda chápána jako prezidentova vláda, kde sněmovna má veto proti tomuto v podobě vyslovení, nevyslovení důvěry, eventuálně vyslovení nedůvěry a bude záležet na tom, jak je silný který hráč. Mně je to velmi líto, ale tu moc má v rukou premiér. To je totéž, co my sledujeme už pátý měsíc, co se děje kolem amnestie, kde se hledá, kdo napsal jakou čárku. Pro boha, tu amnestii vydal premiér. Takže jestli se někomu nelíbí, že se náš systém může posunout tak, že bude silnější prezident, musí jít za premiérem, pro boha. Ten premiér musí začít konat. Tohle tady jde opravdu o něco více, než o jenom to, jestli se někdo s někým baví nebo nebaví, protože se tady vytvářejí nové zvyklosti. Pokud se někdo ptal na zvyklosti, já bych byl raději, kdybyste sami říkali, kterým se vám nelíbí to angažmá prezidenta, že si nepřejete dodržování zvyklosti. Protože ústavní zvyklost je, že vláda nechtěla Martina Palouše ve Washingtonu jako velvyslance a Martin Palouš byl velvyslancem. Byl tam udělaný celý balíček dalších jmén a Miroslav Grégr se stal zase proti vůli prezidenta vicepremiérem. Potom myslím, že Petr Kolář snad zase šlo nějak o Ameriku nebo Washington. Prezident Klaus tam nechtěl a nějakým způsobem opět docházelo k nějakému zobchodování. Politika je obchod asi často, bohužel. Já můžu radit jedině to, ať si najde premiér nějaké hodnoty, na kterých mu záleží a ať je zobchoduje, a nebo potom se nedivme, že se posuneme k tomu, že prezident bude silný hráč, naše ústava to unese. Já si myslím, že Miloši Zemanovi vůbec nejde o to, o nějaký posun k nějakému modelu, že on prostě chce uplatnit svoji moc. Já tvrdím, že tady je specifický moment, kdy dochází kdy jsme současně změnili ústavu velmi značně. Jsme nasadili do nějakého auta motor z jiného auta a nějak jsme nepřemýšleli, co bude dál, ačkoliv tedy ústavní právníci 15-18 před dvěma lety napsali do Senátu varovná slova, co všechno hrozí a co by se maličko mohlo změnit, aby to fungovalo lépe. Takže tohle jsme změnili. A tady dochází k něčemu, co také není v tuhle chvíli nějak, řekl bych, v médiích rozebíráno k výměně generací. Odchází tvůrci systému, přicházejí nějací udržovatelé. Odeš jména Havel, Rychetský, Klaus, další a další, Pithart končí. A kdo jakoby v tuhle chvíli, řekl bych, trošku pokračuje nebo přesluhuje? Zeman. Já jsem předpokládal, že ta prezidentská volba by mohla skončit tak, že prostě během 5 let buď už teď dojde k úplné výměně, a to znamená, že druhé kolo by muselo vypadat úplně jinak, a nebo že tady dojde k nějakému přesahu. A na závěr bych dal přirovnání s tenisem. Miloš Zeman v tuhle chvíli nemá protivníka. Když někdo se mnou, já jsem tenis nikdy nehrál, půjdete hrát tenis, vyhrajete, ale ta hra, jako z ní nebudete spokojeni. Dokud nebude mít Miloš Zeman silného protivníka, a já se obávám, když se podívám na portfolio možných premiérů za rok, že ten protivník tu není, tak nás čeká prostě ten zákonitě tento posun, pokud se nestane něco na straně osobní jakoby prezidenta. Na tvůj dotaz ještě, to, že pověřuje, vyplývá z Vídeňské úmluvy.
Takže ten to, že pověřuje v ústavě, protože to je Vídeňská úmluva, on pověřuje zastupování, když to hodnost diplomat velvyslance je hodnost, kterou uděluje ministr, ale pověřuje zastupování, takže je to skutečné rozhodování, je to něco jiného, než které míníte, a vyplývá to, že jsem se zkontroloval i ve Vídeňské úmluvě, takže se pověřuje. Dobře, další dotaz. Ondřej Jonáš, já bych rád poděkoval všem přispívajícím a položil bych takovou ďábelskou otázku asi dvěma bývalým ministrům. Kdybyste měli realizovat tu vizi Zemanovu a měli byste udělat převzetí Černínského paláce a řídit ho z Hradu, jak byste postupovali prostřednictvím jmenování svého ministra zahraničí nebo jinak? Mě to jedno, jako já jsem mluvím hodně. Já jsem moc nerozuměl ty otázce. Jedná se o hypotetickou situaci, kdybych byl přímo zvoleným prezidentem, pane Jonáši. Jo? Já mám pocit, že to nejde oddělit od těch osob. Já jsem zažil pana prezidenta Havla, který, jak jsem říkal, 2 roky de facto ovládal i Černínský palác, ano, ale akceptoval, že došlo k politické změně a že ta situace, která nastala, odpovídá způsobu, jaký byl tradičně ještě za Československé republiky fungoval vztah vlády a prezidenta. A musím říct, že po počátečních několika dnech debat ta situace prostě se stabilizovala a ty úlohy vzájemně byly respektovány. Takže já si nemyslím, že bych měl odpovídat na otázku, jak já bych případně postupoval, kdybych nechtěl respektovat ústavní zvyklosti v naší zemi. A pan doktor Kudrna mě promine, já na tomto termínu budu trvat, a ten termín de facto uspořádal vztah prezidenta a vlády až do nedávna. Představa, že bychom měli ústavu vykat tak, že v našem systému, a to musíme se vrátit ještě před nedávné ústavní změny, prezident má právo nebrat ohled na vládu a sjednávat smlouvy sám, případně prostřednictvím sebou jmenovaných lidí, bez spolupráce s vládou, je prostě sci-fi, o kterém já na seriózním fóru odmítám debatovat. Tak, jestli mohu, já teda tomu řeknu 2 poznámky. První, v době krize kolem Grosse 3 ministři vlády, abych je nejmenoval, tak to byl Miroslav Kalousek, Miroslav Šimonovský, Milan Šimonovský, Cyril Svoboda, podali demisi. A Václav Klaus ji nepřijal, tiše, a všichni 3 zůstali ve funkci. No to byla nová tradice. A o tom se nemluvilo. Vyšlapala se nová tradice, která říká, že jde-li o návrh na jmenování, odvolání, musí prezident vyhovět. Otázka je, jestli nechá si v šuplíku návrh delší dobu nebo kratší dobu. Ale Václav Klaus vyšlapal svými botami novou cestu a řekl,
že demisi prezident nemusí přijmout. A o tom se vedly debaty také, jestli musí nebo nemusí. A je ticho. A to si myslím, že bylo průlomové. Protože se tehdy v Grossově aféře hodilo. Ono se hodilo, aby ta vláda nepadla. Takže bylo kolem toho ticho jako v kostele. Takže vracím se zpátky k tomu, co jsem tady řekl, že to je v osobách a obsazení. Ministr zahraničí věcí si vůči prezidentu republiky dovolí jenom to, čemu bude držet vláda. Nic víc. Nemá-li prezident republiky oporu, tedy nemá-li ministr zahraničí věcí oporu ve vládě, vyhoví prezidentu republiky, bude hledat tu cestu. A ten druhý příklad. Václav Klaus mi napsal dopis, ve kterém 17 článků Vatikánské smlouvy rozdupal a řekl, že jsou nepřijatelné, nemožné a že se musí nově vyjednávat. Já jsem mu napsal dopis, vážený pane prezidente, podle článku 63 je to vaše pravomoc, přenesená obecná pravomoc prezidenta Václava Havla se netýká této smlouvy, nejde o rezortní smlouvu, je to smlouva vaše, dal jste mi k tomu plnou moc, prosím, plnou moc odeberte, nech úřad prezidenta republiky jedná a vyjedná jinou smlouvu, protože to je vaše právo. A ten den ten příběh skončil. Takže váha vlády je mnohem větší. Vláda má aparát, vláda má lidi, vláda zvládne víc, ale musí soudržně držet. Je-li to jenom několik figur, které se tak jako stínově drží a přežívají, tak tomu není divu, že silná osobnost v tomto dvorku bude hrát intenzivní party. Není divu a já myslím, že ještě bude víc příběhů, že bude mnoho zajímavých debat. Já bych rád poděkoval, já jsem přesně tohle měl na mysli, ty kompetenční spory jakoby zatlačejí do pozadí toho, čem se zmínil Josef Želiněc, a to je sice ta otázka efektivity zahraniční politiky. A příklad, který uvedl ty zcela rozdílné vyjádření k německé otázce, myslím, jsou toho velice, velice dobrým příkladem. Zatímco se tady bavíme o těchto kompetenčních sporech, tak mně v zahraniční politice chybí celá řada oblastí, ke které se Česká republika jakoby vůbec nebyla schopná vyjádřit. A k bankovní unii, ku příkladu. Slyšeli jsme pár nejapných vyjádření od ministra financí, ale vůbec žádnou pozici vlády k něčemu základnímu, co se debatuje, co koluje mezi státy v různých formách a co zcela určitě bude mít velký vliv na to, v jakém režimu budeme příštích pár let žít, tak kde vidíte prostor k zlepšení tedy efektivity k tomu, aby i naše vláda zaujala k důležitým otázkám nejenom povrchní nějaký přístup? To je otázka na koho konkrétně? Na voliče. Ne, na mě ne, já jsem moderátor na voliče. Tak třeba pan Drulák nechtěl odpovědět. Já myslím, že to je samozřejmě vážný problém. České zájmy, efektivnost jejich formulace, jejich dosahování, ale opět si myslím, že to není něco nového. Tato situace, kterou jste tady popsali, to přece trvá už řadu let. To, že teď tady dochází k tomu střetu mezi prezidentem a vládou, no, ministrem zahraničí, já bych řekl, že to je spíš taková skutečně podružnost. Jo. To není ten zásadní problém, že tu máme prezidenty, kteří si říkají, co chtějí, bez ohledu na to, co dělá vláda. To prostě platí od Václava Havla. Havel to dělal zrovna tak. Jako když byl poslední den ve svém úřadě, poslední týdny, tak podepsal dopis, kterým podpořil Bushovu administrativu. Z tehdejší vláda to odmítala. Premiér Špidla se k tomu nepostavil. Když jsme vlastně podepsali Evropskou ústavní smlouvu, prezident Klaus zahájil kampaň. To byla kampaň, to nebylo jako, že by byly okolky. Takže mně tohle přijde, zatím, když jsme v této situaci, tak já tam zatím nevidím ten koncepční spor. Jo. Tady je to skutečně, a možná, že s prezidentem Zemanem ani ten koncepční spor nenastane.
protože on se vlastně liší trochu od těch předchozích dvou prezidentů. My jsme, myslím, měli v naší novodobé historii, máme tři velké politiky, to je prostě Havel, Klaus, Zeman. Ale ti dva se podle mě liší v tom, že byli politiky mysliteli. To u toho Zemana neplatí. Takže z tohohle hlediska ten spor bude mít jiný charakter, protože řekl bych, že mezi Klausem a vládou a Havlem a vládou byly spory, které v podstatě mohly být, kde jsme mohli vidět ty různé linie. Tam byla Klausova linie protievropská, byla Havlova linie, která se mohla týkat Dalajlámy, mohla se týkat Američanů, ale byly to nějaké koncepční spory. Kdežto ten spor, který dnes tady probíhá, může předznamenat ty spory další a bude se vyznačovat především tím, že je to takové, prostě takové jako Zeman. Jo? Je to v podstatě, nemá to tu gráci, jo? Nemá to tu, je to takové humpolácké. Jo? To, že vlastně už to, jak už to bylo tedy zmíněno, ovlivňování velvyslanců je naprosto běžný, ten prezident má do toho co říct, ale musí to mít určitý timing. V určitý chvíli, těžko to dělat ve chvíli, když už je všechno podepsáno. Když se to dělá v té chvíli, tak už je to prostě divný. A tohle, myslím, bude podstata těch sporů o českou zahraniční politiku. A to, že o českou zahraniční politiku často nejde, tak to platí zase. Ve většině politických sporů o českou zahraniční politiku zase za posledních 10-15 let nejde o českou zahraniční politiku. Jsou to jenom zástupné spory. Jsou to zástupné spory a samozřejmě ten primát je domácí politika. Já si nemyslím, že tady nějaké jednoduché řešení. To nejde řešit ani úpravou ústavy, ani nalajnováním nových pravidel. Protože všechna pravidla předpokládají, že se základní aktéři budou chovat zodpovědně. To v české politice opět neplatí. Takže se v tom budeme plácat dost dlouho. A to, jestli prostě dojde někdy k nějakému zásadnějšímu zlomu, který prostě přinese nápravu, to je otázka, o které se dá spekulovat, ale nedá se to předvídat. Dobře, děkuji. Jestli pan Čáslavka? Já jsem chtěl jenom drobnou poznámku k té bankovní unii nebo obecně k evropským otázkám. Já nevím, jestli jste si toho všimli také, ale s odchodem pana prezidenta Klause z Hradu a vlastně vláda vydala novou pozici, která je taková jako pragmatičtí, vstřícnější a méně ideologická. Takže v tomto i v kontextu vlastně s prezidentem Zemanem, který se posunuje do nějakého evropského mainstreamu, vlastně očekávám nějaký pozitivní posun v této otázce. Pokud už mám slovo, tak jenom dvě drobné poznámky, tři, čtyři věty. Já si myslím, že vláda v tom sporu s prezidentem není bezbraná. Já jsem se tady poznamenal, že se očekává prostě velká hra o příštího ministra zahraničí. Já si myslím, že předtím by měla následovat nějaká malá hra. Jestli si pamatujete na premiéra Paroubka, který tenkrát prezidentu Klausovi hrozil tím, že prostě vláda nebude schvalovat zahraniční cesty prezidenta. To si myslím, že prostě je jedna věc, která je určitě možná, anebo rozpočet, že jo. Prostě parlamentní většina schvaluje i rozpočet prezidentské kanceláře a to jsou prostě jako věci, s kterými ta vláda, kdyby byl premiér silný, může podle mého názoru hrát. Ano, Luboš Dobrský. No, jestli je opravdu ta nezodpovědnost politická, tak jak tady o ní mnozí z nás hovoříme, obvyklá, jak se domnívá pan kolega Drulák, tak je to snad chybný pojem. Takovou obvyklost bychom měli považovat za cosi velmi neobvyklého v kultivovaném světě a mělo by nás to tedy mít k nějakému konkrétnímu jednání. To, co tady bylo teďka řečeno, je neuvěřitelně silná obžaloba nekultivovanosti naší politiky. Ta je založena na své voli, kterou si dovolují určité osobnosti a neosobnosti tuto svévoli přijímají jako samozřejmost, proti které není žádné obrany. Kde hledat teda tu obranu? Já v této chvíli neznám nic jiného, než tedy být jako voliči odpovědní za vlastní
voličské hlasy, ale toho je také málo. Ale dávat najevo, že tato obvyklost nepořádku, nesolidnosti, nezodpovědnosti nás rozčiluje, že nechceme takový stav považovat za samozřejmý a obvyklý, že se to tu děje odedávna. To si myslím, by mělo být pro nás nějakým poučením. Děkuji panu Dobrovskému za hezká slova. Ale já ještě možná si přece jenom dovolím já jednu malou připomínku k tomu poloprezidentskému systému. Já se samozřejmě taky obávám, že k němu trochu máme nastoupeno, ale na druhou stranu si to zlehčuju nebo relativizuji tím, že já si myslím, že to právě vyžaduje dvě věci. Za prvé nějakou vizi, nějaké ideologické napření, to, o čem tady mluvil pan Drulák, které Miloš Zeman postrádá. Podle mě on potřebuje jenom teďka demonstrovat, že si prosadí svou a že neustoupí, protože to by pro něj bylo samozřejmě vnitropoliticky asi neúnosné. Ale kromě toho ideologického napření, ten poloprezidentský systém vyžaduje, že ten prezident musí taky hodně pracovat, což velmi pilný byl jistě ten prezident minulý, otázka k jakému účelu a smyslu a jestli to bylo dobře, ale Miloš Zeman podle mě od přírody není nějaký jako workoholik, nebo aby on se orientoval vůbec na to, že bude mluvit do každého velvyslance a prosazovat své lidi, to je prostě hodně práce, to vyjadřuje, a já si myslím, podle tom, krom těch brzd, které tady byly zmíněny, samozřejmě brzdy finanční a tak dále, rozpočtů zahraničních cest, což jsou velmi, řekněme, radikální nástroje, tak je tady i ta přirozená brzda, aspoň já jsem v tom optimista, že v tom poloprezidentském systému ten silný prezident musí být neuvěřitelně pracovitý a pilný člověk s nějakou vizí, zvlášť když chce něco změnit. Tak s tím se já trochu utěšuji, protože a dávám zároveň najevo, že nejsem příliš nestranný komentátor, a Katka Šafaříková ještě. Já mám jednu poznámku a jednu otázku, tak když nebude, tak bych mohla ještě se na něco zeptat, kdyby třeba někdo jiný nechtěl. Ta jedna poznámka je, mně přijde docela nefér, nevím, jak to cítíte, vy, co jste zde přítomní, přijde mi nefér říkat, co se dělo za Havla, takže teď se to děje vlastně taky, protože přece prezident Havel, zejména teda v tom prvním československém období, byl někdo, komu jedinému z hledisk západu jakž takž někdo důvěřoval. Ministerstvo zahraničí bylo prolezlé buď agenty bývalého režimu nebo lidmi, o jejich lojalitě se dalo pochybovat, kteří byli naopak jako a priori vzbuzovali nedůvěru u partnerů, a myslím si, že argumentovat postupy a územ z doby krátce po revoluci je prostě v době 24 let poté nekorektní. A myslím si, že součástí toho šoku, nebo to, proč se o tom bavíme, to, jak vlastně pan prezident Miloš Zeman vlastně jako rozkopl, že součástí toho šoku, nebo jak to říci, je i to, že se to právě děje už 23 let poté, ve chvíli, kdy jsme si mysleli, že třeba některé věci se prostě takto dít nebudou. A moje otázka je, jestli bychom se přece nemohli dotknout té odpovědnosti toho prezidenta. Já jsem měla za to, že když je prezident ze své funkce odpovědný, že s tou odpovědností skutečně souvisí některé jeho povinnosti, a těmi povinnostmi jsem myslela, že bude nějaké hmotné místo, kde se ta jeho odpovědnost vůči mě jako voliči bude realizovat. Tím samozřejmě myslím například obhajoba jeho politika tak dále před sněmovnou. Tak podobně. Tak proto se na to chci zeptat, jak vlastně se realizuje ta odpovědnost prezidenta. Tak je to otázka zase na pana Kudrnu, nebo... Může jít Cyril Svoboda, protože to je taky právník. No dobrá, já myslím, že může kdokoliv teda potom... Já bych začal tady tím, že říkáte jako to, co se dělo v období po revoluci. Martin Palouš do Washingtonu je příběh rok 2001. Václav Havel, a já ale mluvím o těchto zvyklostech. Já nemám problém s tím, že tady existuje ústavní zvyklost, já ten pojem přijímám, ale jenom ten, komu se nelíbí tento postup, by neměl veřejně říkat, že Miloš Zeman porušuje ústavní zvyklost. Naopak, Miloš Zeman zavedenou ústavní zvyklost dodržuje. Tak to prostě je. Petr Kolář, jestli bude, já nevím, kde ve Spojených státech amerických, nebo kde, to je rok 2008. To nejsou žádné porevoluční časy. Pokud se jedná o
Ten byl diplomat, to byl, myslím, velvyslanec, on tam měl ve Štokholmu, myslím, nebo jak to byl? Nebo v Irsku. No. Jo, jasně, ale to jde o to, jestli vyjede znova, nebo nevyjede. A potom, jako prezident Zeman, jako člověk vysvětlující svoje kroky. Ale pro Boha, prezident Zeman je ve funkci, řekněme, 2 měsíce. 2 měsíce. A byl v Senátu, ve sněmovně a na vládě možná už častěji, než byl Václav Havel a Václav Klaus dohromady za uplynulých 20 let. Pokud chcete tohle, nebojte se, já předpokládám, že Miloš Zeman bude velmi častým hostem ve sněmovně, v Senátu i na vládě. A nepřeju jim to. Je to článek 64 odstavec 1 2 ústavy, který mu dává toto právo kdykoliv tam přijít a kdykoliv dostat slovo, kdykoliv o to požádá. Já předpokládám, že když bude chtít, tak bude tuhle hru hrát a pan... Jasně, tady kolega Svoboda... Schneider namítá, že to není odpovědnost mluvit v parlamentu, kolik chci. Přesně tak, to není obhajovat. Ale to se všechno může změnit. Ale to se všechno může změnit, nebo když prezident republiky, jestliže dělal doposud kolik televizních projevů za rok. Jeden, občas možná dva. A proč by nemohl dělat každý měsíc televizní projev k národu? Tohle všechno se může změnit. Ale já jenom říkám, že to... Nemá povinnost. Můžeme to po něm jako voliči jistě vyžadovat, jako novináři můžete také. Proč ne, že jo? Ale bude se to naposledy, se to bude lámat ten chleba za necelých 5 let u voleb. Takže to bych řekl tuhle věc a já bych Miloše Zemana jako prezidenta republiky, mě úplně jedno, kdo je v podstatě plus minus, kdo je prezidentem republiky jako pro právníka v tuhle chvíli, pro mě jsou důležité instituce a jejich vzájemné zakotvení. Já si myslím, že je velký omyl se na něj dívat jako na nějaký monolit více eurofilního a méně a více islamofobního Václava Klause. Podívejme se na to, co se stalo dneska. Dnes prezident republiky nominoval další 3 osoby do ústavního soudu. Ten, kdo tvrdil, že prezident republiky půjde nějakou velmi jednoduchou cestou, že tam pošle nějaké kamarády nebo kolegy ze svého politického okruhu, musel se splést. Dnes tam jdou lidé, kteří jsou možná částečně středově orientovaní a jsou orientovaní velmi silně křesťansko-demokraticky. To znamená, a teď co můžeme od prezidenta čekat? No, prezident republiky nemusí vymýšlet všechno. Prezidentu republiky bude stačit, když bude mít dobré, výkonné a pracovité rádce s vizí a prezident republiky tam bude dávat svoji hlavičku a svůj podpis dolů na papír. A řekl bych, že já 2 velmi schopné rádce vidím. Jak u jmenování velvyslanců, tak u jmenování soudců ústavního soudu. To znamená, tady ten prezident může ovlivnit velmi mnoho a zprostředkovaně může ovlivnit fungování celého politického systému. Já to ještě doplním. My jsme psali tu ústavu. Tak jsme psali článek 62 a 63. Na otázku povinnosti prezidenta republiky se musíme dívat perspektivou těchto 2 článků. Přečtěte si pečlivě článek 62, co může prezident udělat sám o sobě. To je velmi málo. Bankovní rada, jmenování několika funkcionářů, dokonce s ústavním soudcem potřebuje souhlas Senátu, nechci tady číst celý ten článek. Kdybychom zavedli nebo měli zavést novou odpovědnost prezidenta republiky jako hlavy státu, museli bychom mu svěřit samostatné pravomoci, protože on nemůže nést odpovědnost za něco, co mu podepisuje premiér. On nemůže nést odpovědnost za to, co mu schvaluje Senát. On by měl nést odpovědnost za to, v čem má absolutně vlastní pravomoc. Vláda o řadě skutečností rozhoduje sama o sobě, proto nese odpovědnost vůči poslanecké sněmovně. Ale prezident republiky je v 95 případech ze 100 každém rozhodnutí, včetně přinesení udělení plné moci, všechno, i plnou moc, která se přináší na vládu potřeba spolupodpis předsedy vlády, rozhodnutí prezidenta republiky, i to generální Václava Havla o přinesení těch rezortních smluv na vládu potřeboval spolupodpis předsedy vlády. Nezapomeňte na to, to je, já teď nevím číselně, možná, že mi pan doktor odhadne, ale možná, že se nemýlím, jestli 90 nebo 95% rozhodnutí jsou rozhodnutí, kde
závisí rozhodnutí prezidenta republiky na vůli někoho jiného, nebo spoluvůli někoho jiného. A proto nemůžeme osobní odpovědnost, to by potom musel Senát se zodpovídat někde za to, že prezident republiky někoho schválil do ústavního soudu. To by musela vláda nes, nebo ještě ministr spravedlnosti nes odpovědnost za každého soudce. Nejde to. Takže ta konstrukce taková je podle mě psaná správně. A není možné, to bych musel to udělat jinak, to bych musel napsat novou ústavu a skutečně už úplně nově, to by byla revoluce, skutečně ano, ale bojím se toho a nechci to, abychom teď řekli, že prezident republiky má mít nějakou novou odpovědnost. Prezident republiky, a s tím souhlasím, co říká pan Kudrna, já jsem to také tady naznačoval, bude velmi aktivní, bude vystupovat velmi často, bude komentovat rozhodování vlády, bude chodit do zastupitelských sborů. Myslím, že v tomto bude velmi aktivní. A to s pracovitostí taky něco souvisí, protože on se tím bude zabývat, protože a tady se mnou někteří nesouhlasí a já taky, jako můžeme mít taky výhrady každý z nás k vizi, nebo s čemu říkáme vizi, ale prezident republiky Miloš Zeman má svoji představu, jak to tady chce mít v budoucnu. A teď záleží na tom, co mu dovolí okolí. No, když mu okolí dovolí všechno, tak si to udělá podle sebe. No. Dobře, takže děkuju. Já myslím, že už trochu přetahujeme. Pokud teda někdo nemá potřebu nějaké velmi kratičké věty na závěr, tak já už to uzavřu. A děkuju všem, že jste přišli si tu debatu poslechnout. Děkuju všem panelistům. Děkuju ještě teda jednou Katce Šafaříkové, že nám tady aspoň trochu zachraňuje genderový totální nepoměr, jak je v české veřejné sféře zvykem. A tak někdy na nějaké další debatě. Děkuju za návštěvu. Já to snad ještě doplním. Děkuji moc krát, že jste si ukrojili ze svého odpoledne. Samozřejmě bylo venku krásně, takže děkuji, že jste tady strávili. Já jsem jenom pozval na malé občerstvení a čerstvý vzduch. Děkujem. Indemnitu, to znamená, že budu udělat cokoliv.